Zdravím všechny, tady je Milfice, se tady vás vítám u 9. části naší Let's Play série na The Last of Us Part 2. Oboje, musel jsem to předtím ukončit, protože jsem na to neměl koule. Jo, ale teď už mám, jo, tvrdý, jedem. Jo, prděle, já to budu muset lootnout znova. Tak, stříhec. Tak, máme všechno sezbíraný. A mám jeden jediný náboj. Nic jiného tady nemám. Jednu možná bombu můžu použít na něco. Počkej, co? Co to je? Pěcka. Tak to je ještě lepší. Tak jdeme. No snad už Dina přišla k rozumu. No, pomůže mi. Protože já potřebuju kurva velký helpy. Ale těžce, ochu, to jsou otěže jak svině. No. No jasně, úplně tohle rád slyším s těma nábojema, co mám. Do prd. No přesně na tohle jsem neměl kuličky dneska, jo? Co včera? Se divím, že fakt nevidí tu baterku. Nakažení vaší baterku mi neuvidí, jo. Já vůbec nevím, kudy mám jít. Do hajzlu. Ne. To je hodně špatný tohle. Kudy. Dělej, pomoc mi, ty králo! Ježiš, ty vole, já jsem fakt rád, ty vole. Ty vole. Už nechci. Teď toho zažívám až moc. 6. part, 7., 8., vole, všechno je akce, vole, a teď potřebuju trošku vzdoušek, no. Co je tam? Asi nic. Minerály. Magigály. Co je tady? Nic zase, ty vole, všechno je prázdný! Proč mi dávají do lokací, kde je to vybraný? Tak, to je ono. No, já si myslím, že jdeš. Co? Zase ta Jules, ty vole, co zase chce, kurva. Tak, pořád doufám, že přijdeš. No nepřijdu prostě, sru na tebe, jo? Mám tady svůj biznis. Nezájem, vole. Jedem bomby. Co je tady? Pěcka. Jedem. Musíš být tvrdý na tu dýnu. Vůbec na to můžu, jo. Hej, můžu tě tam. What you got? Come on. Pitska. Okay. Let's rally. We're almost out. Ty váš budeme v dalším střetu a ona někoho zabije. Normální zatleska. Úplně se na to těším, vole. Do prdele. A maska je v píči. Ellie, your mask. Here, we can share mine. No! Don't take it off. Stop, Ellie. Stop. What? No, Ellie. No. Stop. I'm not infected. I'm immune. I'm not coughing. Do you see? Fuck. Dina. Shit. Can you run? Yeah. Yes. Let's fucking go. Go.
Ty vole, to je hnusně, jak se to dozvěděla. Ty vole, jdi do hajzlu! Nedělej! Ty vole! Tohle se nepočítá. To byl skript. Ty vole, na mě jsi krátký, šváby. In that theater. That sounds so fucking good. No, to nevím. Almost there. Nebudem mít bejvák. I got you. Here. Got it? You want to tell me what's going on with you? What's going on with me? Ellie, I just saw you breathe spores. I told you. I'm immune. Okay, you're immune? Come on. I was bitten a long time ago. The fuck are you talking about? I was bitten and nothing happened. The chemical burn. Maria and Tommy and Joel are the only ones who know. Knew. Now you know. I can't get you infected if that's what you're worried about. I can't make you immune either. Say something. Really? I think I'm pregnant. What? Don't worry, it's not yours. What are we supposed to do now? Nothing. I just need to rest for a second. Are you fucking kidding me? How long have you known? It was late a few weeks ago. A few weeks? We could have still turned back. I didn't know. I wasn't sure, okay? I didn't want to be a burden. Well, you're a burden now, aren't you?
make sure this place is secure. You just rest. To je skvělý, paráda, tady z toho pecka, už s ní nebudem chodit. A ty vole, tak ona to nevěděla, ne? Já nevím, jako když by to tajela, když ti to řekla hned, jak si to myslela. Bo. Trošku jako, víš jak. No, zase nebuď tak krutá, já vím, že jsi děvolačka, ale víš jak. No. Pěck, ty vole, strany jak Angrešt, bracho. Zase tohle, vole, kurva. Už se nevrátí. Buď tě přepadli, nebo mě tady nechali. Nemůžu za to, že jsem onemocněl. Aspoň mi spadla ta horečka, ale teď mám kurva zase hlad. Možná bych se mohl podívat po nějakým jídle a pak zkusit vysílačku. No, nemusíš jí zkoušet, stejně chcípneš, vole. To jsi nějaký elektrikář. Zase follow the cables, tak je? Ty vole, no pršt pecka, ty vole. Boj. Co ten žebří schodit dolů? No jo, tak ne. A co teď? To nemůžu skočit. Jo, tady je žebřík nahoru. No tak samozřejmě, že to je Jesseho. A Jesse je oproti Dyně kurva frajer. Na toho se těším, ty vole. Ale no spoilers, jo? Co? Tady byly díly. Dej mi. Pěcka. Damn. You get fried? Guess you weren't much of an electrician. Tomu nešlo tohle, jo. No tak já chápu, že někde je trošku pomalejší, ale že by nezvládl tohle, tak... Bracho. Teď to zkusíme my, nebo jak to funguje? Ne, už je to zaplý, pecka. Tak. Bude mít rádio a budeme poslouchat beaty jak svině. Doufám, že to nebude, vole, jak ve Far Cry 4, vole, to rádio, vole, to tě zabije prostě, tady to poslouchat. Co? No, takhle bys z toho skákal, víš co, nahned. A to by zase nic neříká elektronika, Ellie. Co? Chce takhle to trošku poladit nebo do toho kopnout víc. Jo, to vždycky pomáhá. Tak a ty klíčky jsou odkaď. Jo, musíme zpátky, jo. Tak teď kudy, šerife, pěcka. Fancy. You love watching a movie in this place. Ve škole se říkalo, no, kdo nebyl v Národním divadle v Praze, tak není Čech. Já jsem tam nikdy nebyl, tak asi jsem, já nevím, asi Rusák, vole, ne, to je polský. No, všem pasančíky, no, kam jsi říkal mě, jo? Nahned. Spooky. No way.
starting to sound like something. Oh, I suck. Just need to build up your calluses, that's all. Yeah. All right, come on. Is this it? Yeah. Oh, shit. Ty vole, tady jsi ty časy. Tady jsi to s tím Joelem, to je fakt nejlepší, tady jsi to. Že budeme mít hru přemrdanou flashbackama. Stop trying to guess. I ain't telling you. All right. Is it an elephant? Is it a convertible? You're not gonna guess. Is it a puppy? Is it a lot of kittens? You mean a litter? What's a litter? A bunch of kittens. I wouldn't more walking, less talking. More walking. Co říkal? Já už nevím. No, jo, less talking. Jo, jo. Luxus pod tou vodou, brácho, čum na to. What is wrong with you? You should see your face right now. Drown. You're not gonna drown. You gotta work on that confidence, kiddo. Yeah, keep laughing, old man. See what happens. This way. The worst. A už to umím, ne? Pena hned. Remember now, don't just flail about. You push gotta push the water with your whole arm. Blah blah blah. Glad to know I'm getting through. Pomoc mi. Tak ne. Ono bylo hodně spekulací. No, tak to řeknu potom. How's that feel? Refreshing. Yeah, it's not nice getting pushed in, is it? Well, actually, we need to swim through this part anyway. I got you back. You're angry and upset. I am very angry and upset. Now, come on. Určitě je kurva nasranej. On to prostě nedává, víš co. You need to dive under here. Take a deep breath. Tak jo? Yeah, I got this. No, bylo hodně spekulací. O tom, že kdyby to bylo v tajstý době, hned pokračování pod jedničce, tak by to bylo lepší, no ale tak to je jedno, mně se to prostě líbí takhle, ale už o tom mluvit nebudu. Já jsem rád, že se sem dali takhle. My 6th grade history teacher wanting to apologize for being a massive dick. I beg your pardon? My friend and I would argue whenever he called the Fireflies terrorists. We got a lot of detention. You know, you really need to stop letting people rile you up. It's hard when they're dicks. Point still stands. Hey, get another dive over here. Where are you taking me? Two? Okay, rychlej. Ona plave úplně stejně jak Nathan, ne? Is it a new pair of sneakers? How many of those do you have? Not enough. Vždycky to je jí. On tady sere pod tou vodou. Už mě vytáhně, mi zima, vole. Okay. Fuck it. I'm done guessing. Okay. But, like, is it a massive comic book collection? No, wait. A new DVD collection? Yes. Huzz. Which one? Just yes. Laser discs. I heard that's a thing. Hmm.
Tak kdo takovej nebyl, že jo? A co to je jako? Je to ta voda, to si děláš prdel. Oh boy. Hej, co tady je dinosaur? Oh, shit, Joel. Oh my god, it is a dinosaur. Yeah, it is. Joel! Surprise. Holy shit. Oh, it's a motherfucking dinosaur. Můžu po něm líst? Jo, hezky. What are you doing? Ellie, be careful. I'm climbing a dinosaur. Yeah, I can see that. Just don't die falling off of one. Look at me! I'm on a motherfucking dinosaur! Whoa, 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 what are you doing? Don't jump. Just climb down. Yeah, I saw that. Oh, wasn't it awesome? It's awesome that you didn't break anything. That was awesome. No, tak to nevím. A? Tvrdý. Můžu to přeskočit? Ne. What's this? It's a book. It's a dinosaur book. Okay. Kniha o dinošourech. Pecka. Hej, co? Oh, cowboy. Man. You want to try it on? I do not. You're lost. Teď se místní šerif Flair. Oh, bacha na to. Mé Red Daddy nahned. Boy. Takový tvrdě. Ještě v tom ksichtí, jo. Ta zvýšená mimika, no, to je luxus. Tohle je taky pecka, jo. Oh, hello, sorry, the dinosaurs are busy right now. What are you doing? Oh, wait, one of the dinosaurs is here. Joel, it's for you. Very funny. That was pretty funny. Did you get it? It's because you're old. No, I get it, yeah. Okay. Ještě, aby to nepochopil, takový vořech. Alda, ne. Tak, co jsou tady ty týpci? Compsognathus. Huh, it's a big name for little guys. Giganti minulosti. Vrťte se zpátky v čase přes 65 milionů let. Kdy dinosauři a ostatní prehistorický giganti okupovali zemi, Rome, nevím přesně co znamená, v našem gigantickém pavilonu najdete všechny kostry na displeji. On display na displeji, pecka. Tiny head. Tiny head. Joel, look. That is a hat on a dinosaur. It's called a hatosaur. Kloboukosaurus. Thank you. Tiny head, motherfucker. Jo, tvoje nohned, brachu. Triceratops. Means three-horned face. You would not want to be on the business end of that horn. No to ne, no. Je ti to pomalu větší jak Joe. Tak to nechceš zažít. Co je tady to, bracho? Tak a tady to je bez čtení, jo. To bude Brachiosaurus, jo. To tam šlo vidět. Já ani nevím, jestli tady to jde. Asi ne, no tak zkusím třeba tady z toho. The Dimetrodon was an apex predator. It's an apex predator. The most badass predator? Huh. Pretty short for that. Wait, were you talking about me? Radši nic neřekne. Joel je tvrdoch. Co je tady? Nic? Dobře, tak jo. Nebo to už jsme asi věděli, že jsou tady víckrát. Yeah.
why Sarah loved him. I swear that girl dragged me to every damn museum in Texas. Pecka si takhle odpočinout od těch killů, víš co, koukat na tu grafiku, ale ještě si rozvíš něco o těch, jakže se jmenovali? Dehoratosaurus nebo něco takového? Did you know this was here? No, you don't like it. We can head back. Oh. Hey, Joel, can you name all the planets? My very educated mother just served us nice pizzas. Did you just have a stroke? My Mercury, very Venus, Mother Mars. Oh, okay. I get it. That's pretty cool. Tak jo, co tu máme? Soyuz, to ani neznám, co to je. Pecka, STS, Long March, a hodně, what the fuck. Ty piču, ču, na to je mé UFO. UFO, ty. Radši si přečtem deník. One day, jednoho dne. Pecka. Ne, tam nepoletíme, tam je černo. No, tam nechceš jít. Můžem si vlízt dovnitř. Si to nepamatuju celý. Dovnitř. Fuck yeah. Where's the steering wheel? Rovers don't use steering wheels. They use joysticks. Huh. Hang on. Takže tam mají kříže, kolečko, trouhelník. Čtvereček. Considering they left the real ones on the moon, I would say no. Co je tady ještě? To mě zajímá. Kaž mi to všechno, brácho. Si můžete taky pokochat. Pane nahned. Vypadá jak ISS Tower. Nebo tohle? Tohle je ISS Tower, ne? Já nevím až. Tak jo, tak tady si vezmem helmu, ale jakou? No asi si vezmem tady tu. Ta se víc leskne. Přitom je úplně stejná, ne? How does it smell in there? Like space. Has dust. Whoa. After you. Watch your head. Whoa. What the heck? Oh! Okay. Wow. Wow. As you look at all these buttons. Oh, it's so badass. Man. Could you imagine just... Happy birthday, kiddo. What is this? This is a thing that took a mighty effort to find. Take it. Close your eyes. It'll be worth it. Okay. Twenty seconds and counting. T-15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6, 5.
I do okay? Are you fucking kidding me? You're welcome, kiddo. What do you say we keep looking around, huh? Yeah, I guess. Neskutečná nádhera, borci, no. Tak teď si přiznejte, kdo u toho taky zavřel oči a poslouchal to jenom. A kdo tomu i u toho rozuměl, no. To je tak luxusně do detailu, do prdele. To ne, už na to nemůžu koukat, bracho. Je to před dvěma lety, takže Ellie je 16? Nebo 17? Jo, 17 by mělo být. No. On je fakt úplně jediný, kdo mi otvírá dveře. To bylo nahned. Pojď mi. Hey, whose birthday is it? You can't keep doing that. I want a good splash. We've got more exploring to do. Pojď mi, pojď. Geronimo! No. Nice. Dělej ty flako to! Jedem, mumbi. Hey, who's being there? Yeah, I don't know. I'll open the door for you. Come on, we can't chicken out now. Pěcka. To nedopadne dobře. Tak jo. Okay, bad news. There's shit blocking the door. Jo, to se mrkneme, ale v příští části, bohužel, borci. Už máme dost dlouhý part. Tak díky vám všem moc za sledování, pokud se vám to líbilo. Nezapomeňte teda... Ty vole! Nezapomeňte teda like, komentovat a pokud se nedělal odběr, tak ho určitě zvažte. A do další části. Zatím čus, borci.